oddělení přírodních věd a archeometrie. Integrujeme pod sebou všechny laboratoře archeologického ústavu. Zaměřujeme se na procesy a jevy, které fundamentálním způsobem ovlivňují vývoj lidské společnosti. Jedná se například o výživu pravěkých populací, zdraví, demografický vývoj, vývoj technologií a její šíření, hospodářské dějiny, ekonomiku, vývoj zemědělství, domestikace. Zkrátka základní jevy, které jsou tady s námi od počátku člověka. Našimi laboratořemi poměrně často procházejí unikátní nálezy. Například v současné době zpracováváme kolekci archeologických textilů z Pražského hradu, dostáváme se k bronzovým depotům, militárií nebo keltským pokladům. Náš tým je unikátní především tím, jak silně interdisciplinární je. Taková koncentrace různých disciplín na jednom pracovišti je poměrně unikátní i v mezinárodním měřítku. Náš záběr je geograficky také poměrně široký. Zabýváme se Evropou, Afrikou, Arábií, což nám umožňuje v podstatě ta zkoumaná témata nahlížet v daleko širším kontextu. Ono se říká, že kdo nezná historii, tak opakuje její chyby. Tím, jak zkoumáme základní procesy, které ovlivňují lidský vývoj, například lidský vliv na přírodní prostředí, vlivy, které způsobují migrace, ekonomický vývoj, tak rezonujeme silně s otázkami, které jsou aktuální i v současnosti.